Tak letos na Anifilmu máme opět sekci, soutěžní sekci virtuální reality, kterou představujeme po druhé, a je to vůbec první soutěžní sekce virtuální reality v České republice, čímž je velice jedinečná. Ten program je rozdělený do dvou částí, na 360-stupňové filmy ve virtuální realitě a interaktivní projekty, které jsou tak trochu na pomezí hry a filmu. Spolupracujeme na tom programu s dvouma našimi partnery, Brains Immersive a Infinite. Jsou tam snímky, které jsou jak někdy jako hodně příběhové, ale tak i některé, které jsou hodně abstraktní, a vlastně to, co vidíme na Anifilmu v celé té šíři, od videoklipů, nenarativních věcí až po klasické narativní filmy, tak to samé máme i v té virtuální realitě. Hi, I'm here with Ilios, which I co-directed with Marcel Karnapke, and it's a meditative piece about the relationship of nature to human beings and the release of COVID-19. It's supposed to create some questions. Resting on the forest floor, it remains intact. Hi, we're here with our film Crypto Zoo. It's about a zoo that rescues and houses mythological creatures. We're so excited to be here and to be sharing it with you. At Anifilm. Out there, people think of us as imaginary beasts. Maybe one day we can feel safe anywhere in the world, not just in a protected zoo. Crypto Zoo is just a catchy title for marketing. We think of it as more of a sanctuary than a zoo. Já jsem velice ráda, že jsem dostala pozvání být kurátorkou sekce, která se jmenuje Queer Dekády a zaměřuje se na posledních 6 dekád v queer animaci od 50. let do začátku milénia. Hi, my name is Kate Jessup and I'm on the international jury for the short films and for the student films. I've also created a program which is called Queer Contemporaries, which is some of the best queer animation that's out from all around the world. Stay queer a vidíme se na Anifilmu. Stop.